ti posti které aktivy jsou svaží na tým výkonu. Tyto práce jsou velice důležitý právě proto, aby ty jednotlivé části té plece se dali použít potom na určitou výrobu, na určité druhy výrobu a podobně. Co se týče toho ovaru, všichni víme, o čem mluví. Ovar je vlastně vařené maso. Dělá se to teda v tom kotlu a háže se to tam, když se to uvaří, tak potom se to může zpracovat a se to dále rozpočítka. Mluvíme tedy o tom, že první věc je uzeček a pak už se dělá třeba ten zabíjačkový pláž. Ten se ještě jde normálně, protože má být probíta, že tam má být zabíjačkový. No? Vnitro si se nadá, ale někomu to říká, někomu není, já tam je tam to jako zahajní, je to rady, chodí ústavní vlášku, že to je právě s tím trochu. Trochu je to znamená vnitro, který to jsou. Je to, už to tak vezmeme, jazyk, je to více, srdce, je to střeva, jsou to žaludek, lednina, slezina, zapomněl jsem něco? Takže tyto věci se nazývají vnitrostma a odpad, který by nebyl to zavěče, protože z těch jater se třeba dělá pašníka, jak tady byl zpomenutou, a to se samozřejmě dělá jednice, jednita, očenita, dělá se tlačí, sáno, dělá se Děkuji vám.